Čau lidi, tady Zerk.cz a za kamerou jsem teda udělal 11. level a máme další volný bod, kam se tomu teda můžeme dát. Já si to dám tady do životu a do mastery. No, sice nám to zase o tolik nezvedne, ale furt lepší něco než nic. No, máme skoro 4500 životů, s tím už se dá docela dobře hrát. A my se teda pustíme na PvP, tak snad budeme mít štěstí a konečně vyhrajeme nějakou tu hru, no. Tak jo, tak jsme na mapě Cannibal Stronghold a hrajeme za modrý tým. A zase v týmu nemáme žádnýho paladina, bohužel, no, co se dá dělat. Tak snad aspoň ten sapr nám bude tady dávat. Totem mi bude stavět na manu. Já bych mohl začít střílet tamhle po tý druhý, jo, tak. Tak napřed asi postaráme o Inquisitora. A tak umři. No, ale dobrý, tak umřel. A ještě tady Gunner, tak tady jdeme už do něj power attackem. A já mu tady můžu vlastně vyhodit z děla. A až on bude padat dolů, tak dám power attack. A aspoň tady umře, no. Ještě tady pořád bude stát ta druhá ohnívka. No jo, pořád tady stojí. A koukám, že někdo dostal ban. No, ty vaše hacky, to se vám nevyplácí. Hej, to máte hezky. Konečně, že už to začali banovat. Tak tam asi moc nevyskočím, ale já vím, jak se tam můžeme dostat. Tady když takhle skočíme ze strany, no bude tak ještě jednou, ještě jeden pokus. Takhle ze strany, když tam vyskočíme, tak to můžeme tady obejít a můžeme takhle vyskočit na tady tu zeď. A od tady tuď můžeme krásně střílet a nic nám tady nebude bránit, protože tady nás jen tak nikdo nezabije, kromě tamhle toho gunnera, který teďka po nás střílí, no. No, nestřílí úplně po nás, ale střílí sem a to se mi nelíbí. Bohužel tady ta ledovka má ochranu proti ohni. Tak, do ní nemůžeme střílet a teďka nevím, proč jsem spadl. Asi nějaký duch tam byl. Jo, tak ten radši to spadl a spáchal sebevraždu, než aby se nám tady postavil. No. Tak super, ten berserker už neměl moc životů. Jo, ona má vlastně ochranu. Jsem tam do ní vystřelil jednou. Se na to hezky odrazilo od ní. No, chtěl jsem to TNTčko odníst co nejdál od středu, no. A bohužel jsem tady zabil jednoho našeho berserkera. Tak, za to se ti omlouvám, no. A jinak tady někdo obsazuje střed? No, bude tak radši utek. Tak už neobsazuje. A my můžeme tady odsud teda střílet na ně. Jestli se vůbec do nich teda trefíme. Jsem taky levé jak poleno. No, zase nám došla mana. Tak od koho si ji pak kuraneme? Třeba tady od té ledovky. Já počkám, až začne mrazit. Jestli začne mrazit. Jo. Dobrý, začal mrazit, aby se taky zastavila, bude jinak bych se do ní asi těžko trefil. A já je tady vyhodím, jo super, povedlo se nám je vyhodit oba dva najednou. Jo, tak bohužel už si zase dala ten štít proti ohni. Jo, naštěstí se nám ji ještě podařilo tady upálit. Ještě, že mám ty amulety na životy. A co, obsazuje tady někdo? No jo, už tady obsazuju, tak já rychle použiju blesky. Výborně, tak. Tady jsme se o to postarali o střed. Je to tady krásně vyčištěný. Od nepřátel. A my si tady můžeme zase nazbírat nějaký tykl, aspoň ty na nich. A já bych mohl použít kledbu, když už ji teda mám. No, sice jenom na toho trpaslíka jsem to použil, ale... Třeba budeme mít štěstí a bude u někoho stát. Jo, tak říkáte tady, že tady máte teleport, jo? Tak já tady radši použiju TNTčko. To bude rychlejší. Aha, super. A zabili jsme tady dva hráče. Plus ten teleport. Koukám,
koukám, že zase nemá ochranu, tak to je šance přímo pro nás, ale jsme do ní mohli střílet. A zase to někdo tady obsazuje na středu, tak a tady radši použiju blesk rychle. Ono, když jich tady je víc, tak určitě se to vyplatí ty blesky. Nebo elektriku. Ono to připomíná to blesky, elektriku, to kouzlo. Nic jiného nemůžeme dělat, no, proti ledovce, když má ten štít. Jedině ty blesky, nebo elektriku. Na ní můžeme použít. A můžeme taky odstřelovat tamhle tu druhou ohnívku, která si tam lehla, na pár ran lehla. Tak, podařilo se nám je tady vyhodit. Jenže ve vzduchu se do nich taky houby trefíme. No nic, no. Škoda, 30. level by to chtělo. Na schození. Tam pak háže ty koule. Tamhle na toho gunnera, jo? Tak to já tam hnedka půjdu pomoc, až se respavneme. No máme to teďka trošku dál, no. Ale koukám, že docela obsazují střed. Tady zeď sundáme. A tady použijeme blesky, když jich teďka jich tady docela víc u středu, nebo na středu. Tak bohužel nás tady zmrazila, no. A už mají zase obsazení. Já to kouzlo na ochranu proti ledu, tak já ho moc nepoužívám, nebo spíš ho vůbec nepoužívám. Bude stejně ohnívka má stát někde v zádějc a prostě odstřelovat. No. Což není zrovna můj případ, protože jak já hraju za Berka, tak já spíš chodím mezi ně, než abych stál někde vzadu a jenom je odstřeloval. Tak, můžeme tady zkusit na někoho střílet. Ale třeba na tu ledovku, ta nemá ochranu proti ohni, takže to hnedka využijeme. To hnedka. A tady nějaký sapr odletěl. A tak ho tady dorazíme power attackem. A my se můžeme pokusit vyskákat tady nahoru. Já doufám, že se tady nebugnu. Ne, stůj, ne. Přesně to jsem nechtěl. Takhle spadnout za tu zeď. No nic, no tak to teď musíme zase celý oběhnout. Ale zkusím tady takhle střílet ze zádu. To asi určitě nevšimnou. No minimálně ta ohnívka si toho nevšimla. A běží dál krásně. No jen si běž. Za náma ledovka, tak ty se určitě budu chtít vyhnout. A zkusíme tady pronásovat tu ohnívku, do které jsme už vystřelili pár ran. Tak snad nebude mít tolik životů. Tak bohužel. Nás tady zmrazilo. Ta ledovka. No jasně, klidně použij, že jo, to ledový tornádo na nás. Už jsme stejně neměli moc životů. Akorát si zbytečně vyplýtváš aspoň ty. Tím líp pro nás. No, už si zase nedal ochranu proti ohni. Tak co, někdo na střed, že by šel? Můžu ho tady vyhodit, toho Berka. A můžeme to zkusit do něj vystřelit, jestli se trefíme i ve vzduchu, když bude levitovat. No, tak to jsme měli docela štěstí. Že zrovna umřel, když dával power attack. A tady ještě trpasníčka, můžeme tady jít střílet na něj. Koukám, že to ta ohnívka zase obíhá, zase na ten balkon. Výborně, tak. Tu jsme tady zabili. A koukám, že tady to je docela lehká hra, protože máme přes 500 bodů. A jsme první z našeho týmu. No, no, třeba to je tím, jak jsme si teďka zvýšili ty životy a mastery. To určitě nám pomohlo. Už se těším, až budeme mít epic zbraň, to bude lepší.
No a ještě pár vteřin do konce a budeme to mít vyhraný. Jak říkám, tady to byla lehká hra. Občas jsou takový lehký hry, no. No tak teď nás tady zavalili ty klady. A to nevadí, my se aspoň respawneme s plnýma životama a s plnou manou a budeme moci zase střílet. Horší je to, že musíme tady takhle zbytečně čekat několik těch vteřin. Jo, tak ona už má Sky, jo. Ta ohnívka z druhého týmu. A to má jenom 1400 efektivity. No, bude Sky je od 100, od 20. levelu. A ona má jenom 1400 efektivity a už prostě má 20. level. To jako... Nevím, jestli to opravdu nemí tak hrát, že to nenabrala výhrama tu efektivitu, nebo nevím, no. No, ještě 4 vteřiny a máme to vyhraný. No, už ani toho Inquisitora jsme tady nestihli zabít. No nic, no, paráda, máme výhru. Tak jo, no, super. Tak děkuju, že jste si našli chvíli čas na to, abyste se podívali na další video. Mějte se fajn a u nějakého dalšího videa zase. Čau čau.